Zdravím všechny mé jméno Hedis, já vás jdám u dalšího videa. Dneska tady máme opět takový menší unboxing techniky. A když ani tak přemýšlím, proč mám třeba sluchoše. Přišel zbytek věcí tady do studia. Ještě teda jednu věc budu koupit, ale tu už asi ani nebudu točit na video. Tu už prostě jenom ukážu na Instagramu mýho doupěte, který máte v popisku videjka, když tak Instagram hendisovo.doupě. A začneme samozřejmě tím nejnudnějším, což je... Je to redukce víceméně, kterou jsem koupil kvůli tomu, že abych nemusel furt třeba zapojovat. Já tady nemám žádný reproduktor, já jsem si sem koupil, že jak jste mohli vidět v minulém unboxingu, tak jsem si sem koupil JBL Xtreme. A abych to nemusel furt zapojovat a vypojovat, tak prostě vypojím jack ze sluchátek, když to půjde, prosím pěkně. Hej, debílku, dobrý. A jelikož tady je 2mm jack, tak to dám dovnitř, bum. A název z toho je 3,5, já nevím, proč to tak divně pohlí. Nevím, hej, jdem to vyzkoušet, jestli to vůbec funguje. Já mám takový obavy, že to možná nebude fungovat tak, jak chci, ale zkusíme to. Tak schválně. Jsem se poprvé dostal do styku s touhle hrou. Mrdil jsem to. Funguje to? Naprosto geniální záležitost třeba teďka. Takže já jsem spokojený, funguje to tak, jak má, sice je to takový celkem pofidérní, možná je to tím, že prostě tady mám málo místa, jelikož mi tady teďka přibylo tolik techniky, že fakt mám tady stísněný prostor jak svině. Každopádně funguje to, což je hlavní. Další věc byl 3-metrový DisplayPort, jelikož ten minulej 2-metrový úplně nestačil a nemohl jsem pak dělat tohle. Kam jedeš? Takhle zůstane. Další věc je tenhle ten naprosto obrovitánský 10-metrový HDMI kabel. Já se jdu pro nůžky, jinak bych se z toho posral. Střihorukej Edward. To je vtípek z unboxingu na hlavním kanále, co vyšel. Šílenost tohle. Prostě to je šílenost. Dobrá kytice, ne? Dobrý, další věc, co tady máme, což asi nebudu momentálně rozbalovat, je nový SSDčko. Jelikož sakra, potřebuju víc toho prostoru, abych mohl streamovat v lepší kvalitě a jelikož koupě novýho počítače zatím nepřipadá moc v úvahu, tak prostě hej, upgrademe SSDčko a je to. To nebudu rozdělávat. Každopádně, co si tady rozdělám, je... Ano, mám tady další extension na ty LED světýlka, který by the way můžete teďka vidět, jo, osvětlují teďka za mnou tu místnost. Já už tady ničím jiným nesvítím, já jsem tady doteďka svítil normálně těma světlama, co jsou nahoře, jenže ty pulzujou na webkameru, takže jsem je přestal používat. Tak, tady máme další teda extension na ty světla, bank. Já to tam rovnou napojím, ať na to nezapomenu. Vypadá to třeba naprosto geniálně, jsem s ním fakt spokojený s těmahle světlama. Další věc, což už jsme tady taky mohli vidět, je další Philips Hue Go. Možná si říkáte, že hej hendiáku, proč skurva skoupil další Philips Hue Go? A já jenom. Protože se mně líbí, že to dělá barvy. Ne, prostě chci tady fakt mít naprosto vytuněný ten můj setup tady těma světlama od Philipsu, protože jsou fakt geniální. Vůbec bych se nezlobil za spolupráci, protože těch světýlek není nikdy dost samozřejmě. Co si budeme namlouvat? Komerčák Hendis. Třeba to je pro mě jeden z největších snů unboxovat. A unboxovat věci a dostávat za to prostě ty věci zadarmo. Jo, prostě já bych ani nepotřeboval snad, ne, dělám si prdel, nějaký ten cash bokem samozřejmě, ale unboxovat prostě věci a moc si je nechat, to je prostě můj sen, to fakt prostě chceš, to chceš prostě, ale co nechceš jsou krabice, takže čau, čau. Tohle je ta nejdůležitější věc, na kterou jsem předtím zapomněl, což je bridge, díky kterému vlastně budu moct ovládat ty LED světla přes dálkový ovládání. Ty vole, tady je popisku jak kripl. Každopádně myslím si, že ethernetový kabel mi k tomu asi nedali.
zmrdečci. A nebo dali, jestli jo, jsou zlatý. Jsou zlatý. Jsou zlatý, stříbrný. Tak, tady máme manuál. Philips Hue Personal Wireless Lightning. Co mi to ukáže? Configuration. Power your light sources and turn on your wall light switches. Plug in the Hue bridge and connect to your Wi-Fi router. Download the Hue app and follow the instructions. Dobře, hej, tak to jdeme rovnou udělat v tomhle videu. Rovnou bych to zapojil i v tomhle videu, protože si myslím, že to bude hodně useful. Hodně useful věc a proč to rovnou neskloubit s videem? Ať to má 10 minut. Já ani nevím, jak bude tenhle unboxing dlouhej. I kdyby měl přes 10 minut, tak nebojte se. Soused, reklamovej handys už je pryč, bohužel. Tak já to jdu zapojit a jdem to vyzkoušet. Ovládejte místnost tím, že řeknete například Turn living room off. Aha. Hledat. Hledám světla. Našlo to můj Hue light strip. No jasný. Pro vytvoření své první místnosti klepněte na tlačítko plus. Pojmenuju to doupě. Typ místnosti. Dáme obývák. Bude to obývák. Ty vole, tak to je třeba nejgeniálnější věc na světě. Teď kliknu na to doupě. A kde měním barvosy? Gratulujeme, pojďme na to. Cože, já to můžu vypnout takhle? Tak to je geniální. Můžu si i vybrat, jak moc chci, aby to svítilo. Ty vole. Počkej, já chci vědět, jak to nabarvím. Scény. Západ slunce. Ty vole. Polární záře. Ty kokos. Jináčí záře. Ale já chci jiný světlo, počkej. Hue light strip. Hue go. Tak dám light strip třeba. Ha? A ty dám jinou barvu, ne? Ty vole. To je naprosto geniální věc tohle. Naprosto geniální věc. Můžu si to prostě všechno osvítit tak, jak chci, kámo. Ale úplně všechno. Teď dám Hue go. A to můžu dát třeba úplně rudý. Kde je? Tamhle je sviňák. Jsem ho dal prostě úplně rudý, ne? A to druhý Hue go můžu dát taky úplně rudý. Nebo zelený. Ty vole. To je prostě tak geniální tohle. Jo. A prostě můžu to stišit. Zesílit, vypnout úplně za... Tohle je fakt super investice, doporučuji všem. Každopádně, vy se mějte krásně, pokud na tohle náhodou koukal někdo z nějaký firmy, co by mi mohl nabídnout nějaký pěkný, rozumný a chytrý elektronický gadgety, vůbec neváhejte a pište na obchodní e-mail, máte ho v popisku videjka, samozřejmě jenom seriózní věci. Když to bude dostatečně kvalitní věc, stačí prostě, když nepošlete tu věc. Když to bude sračka, nějaký ten cash bokem. Ne takhle, abyste si nemysleli, to byl vtip, jo. Kdyby to byla sračka, tak bych to nevzal ani s cashem bokem, jo. Když budete mít něco dobrýho, tak pište. Zatím se mějte krásně a čahoj.